Sportovní gymnastice se věnuju už 11 let. Začal jsem s ní někdy v 7 letech, kde jsem předtím chodil do Sokola, kde mě gymnastika strašně bavila, tak jsme se domluvili, že se posunu někam vejš. No tak já jsem se s Jardou potkal, jsou to 4 měsíce zpátky, jako přebral jsem ho od pana trenéra Chrudimskýho, vlastně je to jeho odchovanec. Ten potenciál vidím na bradlech a na koni. Nemám moc rád hrazdu. Během covidu jsem byl schopný jenom posilovat doma, do tělocvičny jsem nemohl. Na tréninky chodím 4x týdně, nebo 5x, záleží, jak mi vyjde čas. Co se týče životosprávy, tak jídelníček se nějaký extra nedržím, snažím se akorát, abych nepřibral moc. Do budoucna bych se chtěl dostat aspoň na nějakou mezinárodní soutěž.